там. Чей флешник, да? Ох, не мне. На лонгу вообще. Ne, já bych to nehrál. Tak já přes ty muziky neslyším. Ne. Mám hlas strašně. Musíš mluvit až... Kámo, stíháš prdel! To stíháš ze... Kámo, tak to ne. Kámo, já jsem dal Novalis na 5 pokusů. Já to hraju 5 pokusů od nuly, vole. Jebe ti? To ti mrdá, vole, já jsem to fulko od 57 nebo od kolika. No, pěkně. Ty píčo. Kroucíná radost, pane. A jako jo, ty vole. Mrdá ti. OK, tak toto je pík. Kámo, tak to ti mrdá, vole. To bylo co? Ne, je druhý se to... Co fa? A jo, ha, on je fotko. Tak jo, ty vole. Tak jo. To rychle jako... OK.